a připravíme se a akce. A rukama. Já jsem chtěl říct dvě věci a chci, abyste mi brali vážně. Jsou to fakty. A pak už to jedeš krásně, pak k tomu nemám co k mamince, taky krásný. I to, Ondro, super, jak se díváte na tu kameru. Koukáš, střih, tam. Jede auto. Víš, takový to. A do toho hudba. Jo, takže tam musíš prostě, byla to zvláštní cesta. Když jsem byl malý, vždycky se, jo, víš, kde se to musí prosadit, jo, v záplavě těchto věcí, těchto střihů, těchto hudby. Pojď. Když jsem byl malý, vždycky mě štvalo, když jsem něco chtěl a neměl to. Běžte.